zdravím Ráčky u červencových horoskopů a předpokládám, že Ráčky jsem zrovna vyrušila o dumání nad láskou, vztahy, city, emocemi, dost možná je ruším někde v nějaký náruči a podobně. On totiž začátek července je v případě všech a speciálně raku, především o citech, především o lásce, nic jiného vás vlastně v tuhle tu dobu pravděpodobně nezajímá. Je to hodně daný tím, že Merkur je ve vašem znamení, Slunce je ve vašem znamení, Venuše je ve vašem znamení, Mars je ve Štíru, ten je zase o tím takovým tím sexuálním náboji. No a Uran má, je ve Skopci a ten je zase o té akci, čili ono to žene ty Ráčky všechno k těm citům a vyřešit si citovou oblast. Nebojte se, ono to přejde a to hnedka kolem nějakého 17., 16., 17. července už byste mohli pociťovat, že jste si všimli, že existuje i jiný svět než svět lásky a citů. Je to hlavně díky tomu, že Venuše se přesouvá do lva, Merkur se přesouvá do lva, Sluníčko je na konci raka, Uran zůstává dál v tom Skopci a Mars zůstává dál ve Štíru. Ale je to o tom, že ten rak si všimne, že existují i kamarádi, přátelé, čili vás to vyžene někam do společnosti pravděpodobně. Budete se víc usmívat, budete víc řešit i jiné věci, než je jenom citová oblast. A v tom budete v podstatě pokračovat i přes úplněk, který je 20. Ten úplněk je v Kozorohu. A protože tam je taková zajímavá vazba té Luny vůči Slunci, který je vlastně na konci vašeho znamení, tak vy byste měli ten úplněk využít především pro praktickou, pragmatickou oblast, kde budete milí, ale současně i velmi praktický a racionální, takže tam, kde potřebujete třeba například jít na úřad, vyřešit něco a vysvětlit, tak to uděláte takovou líbivou formou, že vlastně ta zpětná vazba nemůže být jiná než pozitivní. Využijte ten úplněk k tomu. Můžete využít i 21., protože ten úplněk de facto dobíhá, takže ta energie je velmi podobná. 22. se Sluníčko potom přesouvá z vašeho znamení do lva a tam už je vlastně i Venuše, i Merkur a tohle je teprve období, kdy si myslím, že to bude velmi pozitivní po rovině pracovní, takovým tom sebevyjádření, sebeprosazení, je tam hodně ega, ale pořád je to velmi milý z vaší strany, takže si myslím, že pokud potřebujete zařídit něco pracovního nebo ekonomického, investici nějakou, všechno by se vám de facto mělo dařit, protože vy věříte v tomhle období, budete věřit v úspěch. To je taková ta pozitivní, takovýto pozitivní ladění. 25. trošku zvolněte, všeho nechte, on to není dobrý den, je to spíš globálně, ale přeci jenom není dobrý toho 25. dělat nějaký zásadní rozhodnutí nebo někde riskovat. Myslím si, že to na sebe vezme spíš podobu globální, to znamená celosvětovou nebo klimatickou, než po rovině jednotlivců, ale přeci jenom. Mezi 26. a 28. Tam to opět využijte k ekonomickým záležitostem, k práci, ale pokud máte třeba nějaký závažný věci k řešení, tak i tam, protože tam je Merkur, který je vlastně tou dobou ve lvu a je tam v trigonu vůči Uranu, který je tou dobou ve Skopci, čili ono by to mohlo vzít na sebe podobu uraku, takového jakoby náhlého vyřešení nějakých věcí nebo nápad, který vyřeší nějaké věci, které jsou více méně praktické nebo úřední. Může taky přijít nějaká zpráva úřední, která by byla více méně pozitivní. Naopak, tohle období vystřídají ty poslední dny červencové, které jsou velmi kritické a velmi nepříjemné. Je to vlastně o tom, že pokud se má něco pokazit nebo stát blbýho, tak to bude pravděpodobně 25. a nebo ty poslední červencový dny. Pro jistotu nikde neriskujte, nikam nechoďte. Ani bych moc necestovala na vašem místě, nehádejte se s nikým. Jednoduše to zkuste nějak jakoby prodejchat, abyste se vlastně ohlídli v srpnu a bylo to v pohodě. Jinak si myslím, že ten červenec je pro všechny takový milosrdnější, než byl červen. Po rovině zdravotní určitě Ráčci na začátku měsíce si dávejte pozor na močové cesty, ženy na vaječníky, dělohu, ono je to hodně o té Luně, takže i ty záležitosti toho mateřství a podobně. Zase na druhou stranu otěhotnět lze velmi snadno v těch prvních červencových dnech. A
poslední červencový dny, tam si dávejte pozor úplně na všechno, a to speciálně na všechno, co má něco společného s ohnivým živlem, to znamená od zánětů přes vysoké teploty až samozřejmě po horkou plotínku. Tak, a já jdu to vysvětlit lvům.